Takže teď bychom se podívali na monetární politiku a otevřenou ekonomiku, to znamená podíváme se v podstatě jakoby na tu druhou část, to znamená teď budeme řešit měnovou restrikci a flexibilní kurz. V té první části jsme řešili měnovou expanzi a flexibilní kurz. Teď je to měnová restrikce a flexibilní kurz, to znamená, že teď vlastně budeme řešit víceméně úplně to samé, jenom úplně všechno bude naopak. Takže půjdeme na to. Takže tady v podstatě máme zase Německo, jo, a tady máme zase Českou republiku. Nejdřív budeme předpokládat, že úrokové míry jsou v České republice i v Německu na úrovni I1, to znamená opět 10%. Jo? Opět to znamená, že když to vlastně tady investuju, jo, 100, tak dostanu výnos 10%, to znamená 10 korun, když to tak řeknu, a když tady investuju 100, tak taky dostanu výnos 10%, to znamená taky 10 korun. Jo? Takže výnosy jsou vlastně stejné. Tady v podstatě zase někde ještě v knížkách můžete najít, že tomuhle se říká takzvaná domácí úroková míra a tomuhle se říká takzvaná světová úroková míra. Jo? My tady máme pochopitelně jenom Německo, ale ta světová úroková míra jakoby by měla správně charakterizovat úrokovou míru ve všech zemích, jo, světa dohromady. Jo? My pochopitelně uvažujeme jenom, že zahraničí tvoří prostě jenom tohleta země, takže je to vlastně, tohleto je vlastně jakoby ta světová úroková míra, jo? Prostě ta úroková míra v zahraničí. Jo? Tak a teď vidíme, že ta světová úroková míra se vlastně rovná té domácí. Teď ale půjde o to, že, co se stane jako v České republice, když tedy dojde k takzvané měnové restrikci. Měnová restrikce vlastně znamená, že tady máme jo, centrální banku, jo, a ta centrální banka se v podstatě jakoby rozhodla, že prodá cenné papíry. To znamená, najde nějaký subjekt, nějakého člověka nebo nějakou banku, jo, to už je jedno, prostě někoho, buď člověka nebo banku, komu prostě prodá takhle cenný papíry. Jo? CP, cenný papíry. No a pochopitelně ta centrální banka za to dostane zaplaceno. Jo? Takže dostane peníze. To znamená, tadyhle jakoby od těch jakoby z té ekonomiky, která je tvořena právě těmi lidmi, že, a těmi bankami, se teď jakoby odebrali peníze, protože centrální banka ty peníze veme a uloží si je k sobě do trezoru. Takže vlastně z té ekonomiky se jakoby ubrali peníze. To znamená, v ekonomice je teď méně peněz. Jo? Méně peněz. Co to teda znamená, co se jakoby stane na trhu peněz, když je tam těch peněz teď míň. Zase tady budeme nanášet M, to znamená množství peněz v ekonomice, a tady I úrokovou míru. Jo? A tady budeme mít trh peněz. Zase tam máme nějakou MS, to znamená nabídka peněz, a MD, poptávka po penězích. A teď jsme vlastně nějaké rovnováze tady, kde se protne poptávka po penězích s nabídkou peněz, jo? Takže to je nějaká rovnováha, takže jsme na úrovni I1 a to je právě těch našich 10%. Jo? To je tohleto. Tak, jenže teď došlo ke snížení množství peněz v té ekonomice. To znamená, jo, to vlastně znázorňuje ta nabídka peněz, to znamená, už se nenabízí tolikle peněz, ale je tam těch peněz méně. Takže ta nabídka se vlastně posune sem z MS1 na MS2. No a to znamená, že zase se dostaneme do této rovnováhy. Jo, a vidíme, že tomu odpovídá nějaká úroková míra I2. Jo, řekněme třeba 15%. Jo, takže to vlastně znamená, že teď v České republice už není úroková míra I1 10%, ale I2 15%, jo, protože se zvýšila. Co to teda znamená? No, že když vezmu teď 100 a investuji ji tadyhle v České republice, tak dostanu výnos 15%, to znamená 15 korun. Kdybych 100 investoval tadyhle v Německu, tak dostanu výnosem 10%, to znamená jenom 10 korun. Takže tady mám ze 100 výnos 15 korun a tady mám ze 100 výnos jenom 10 korun. Takže co se jakoby stane? No, že tadyhle ty lidi z toho zahraničí teď vědějí, že dostanou tadyhle větší výnos, protože ta domácí úroková míra je teď vlastně větší než ta světová. Takže budou chtít vlastně ty peníze převést a investovat tadyhle do České republiky, aby dostali ten vyšší výnos. Jenže co to jakoby znamená? To znamená, že tadyhle ten člověk z toho Německa, on má vlastně teď u sebe eura, že jo?
protože je v Německu, že? Takže investoval v Německu, takže má eura. Jenže on chce investovat v České republice, to znamená, co on potřebuje. No, aby mohl investovat v České republice, tak potřebuje koruny. Jo? To znamená, že on má jakoby eura, ale potřebuje koruny. Takže co on jakoby s těma korunama udělá? On je poptává. Jo? Eur se teda potřebuje zbavit a vyměnit si je za koruny. To znamená, tenhle ten člověk vlastně poptává koruny, aby je mohl investovat tadyhle v České republice. Takže on vlastně jakoby zvýší poptávku po českých korunách. Takže když to zase nakreslíme do toho našeho grafu, kde právě máme ten flexibilní kurz, jo, tak vlastně tady bude KČ, tady bude kurz, jo, KČ lomeno euro, jo, tady zase máme nabídku korun, SKČ a poptávku po korunách DKČ. Jo, a teď v podstatě vidíme, nebo původně jsme byli tady v té rovnováze, kde se zase poptávka po korunách protla s nabídkou korun, no a tyhle rovnováze odpovídalo třeba 20 korun za euro, jo, takovýhle kurz. No a teď ten člověk, jak jsme si říkali, chce prostě investovat do České republiky, ale má eura. A nás zajímá v tomto grafu, co se stane s korunama, jo, tady v tom grafu znázorňujeme koruny. A tenhle ten člověk, teda když má eura, tak se chce zbavit, no a potřebuje koruny, to znamená, on koruny poptává. Takže vlastně dojde k tomu, že se zvýší poptávka po korunách z DKČ1, takhle se zvýší poptávka na DKČ2. A vidíme, že jsme se dostali vlastně na jiný kurz, na kurz 10 korun za euro. Jo? A tomu se vlastně říká takzvaná apreciace. Ano, apreciace neboli zhodnocení. Jo? Apreciace neboli zhodnocení měny. Jo? Došlo vlastně k apreciaci neboli ke zhodnocení. Tak, co to vlastně znamená? No, znamená to, že teda kurz se změnil z 20 korun za euro na kolik? Na 10 korun za euro. Tak, a teď je v podstatě o to, jakoby, jaký to má vlastně vliv nebo dopad na tu ekonomiku. Ten dopad v podstatě na ekonomiku je takovej, že vlastně export začne klesat a import začne růst. Jo, proč? My jsme si to vlastně vysvětlovali už u té depreciace, to znamená v té první části, jo, to znamená v tom předcházejícím videu. Jo, takže jakoby depreciace, když došlo k depreciaci neboli takzvané znehodnocení měny, tak vlastně export rostl a import klesal. Že jo? Teď je apreciace, to znamená zhodnocení měny, tak je to naopak. Export klesá, import roste, ale je to vlastně jakoby úplně to samé jako v tom prvním videu, akorát že v obráceně. Jo? To znamená zase, jo, zkusíme to v rychlosti projet. Takže co se týče exportu, tak zase tady máme Německo, jo, tady máme Českou republiku. No a teď je vlastně o ten export, to znamená, tady jsem já, jo, a exportuju nějaký jeden kus tadyhle člověku do Německa. Jo, tadyhle nějaký jeden kus. Tak, jo, a já chci, abych z toho kusu vydělal 20 korun. Co to vlastně znamená? No, že já ten kus vlastně dodám, že tomu Němci a on mi za to musí zaplatit 20 korun. Jenže Němec má eura, to znamená, on vlastně pojede tadyhle do banky, jo, veme 1 euro, při tomhletom kurzu 20 korun za euro, veme 1 euro, jo, 1 euro, půjde do banky, to vymění při kurzu 20 korun za euro za 20 korun a těch 20 korun mi takhle pošle. Jo, a je to v pohodě, jo, ale podstatou je, že když je kurz 20 korun za euro, tak on, aby dostal těch 20 korun, tak musel do banky přinést 1 euro a tam si to vyměnil za 20 korun. Jo? Jenže teď je kurz 10 korun za euro, to znamená, že já zase posílám jeden výrobek a chci 20 korun. Jo? Ale teď, když je kurz 10 korun za euro, tak vlastně s kolika eurama on, ten Němec, musí jít do banky? No s 2 eurama. Že jo, přijde tam s 2 eurama, 1 euro má hodnotu 10 korun, no takže ty 2 eura mu tam vymění za 20 korun, jo, 2 eura za 20 korun, protože 1 euro je 10 korun, jo, takže dostane za 2 eura 20 korun a ty mi pošle. Jo, a je vidět, že ale ten výrobek teď jakoby tady do Německa předtím měl hodnotu 1 eura, teď má hodnotu 2 eura, to znamená teď je jakoby dražší, jo, pro ty Němce. No a když je vlastně dražší, tak vlastně v Německu ty výrobky nebudou tolik chtít, jo, protože jsou drahý. Jo, už nestojí euro, ale 2 eura třeba. Jo, takže jsou dražší, no takže toho v Německu budou ode mě kupovat míň, takže já toho budu míň exportovat, jo, do toho zahraničí. Takže export klesne. Jo.
Co se týče importu, import zase, to vlastně znamená, jo, tady máme Německo, tady zase Českou republiku. Tak, no a teď je taky obrácená situace, tadyhle, jo, někdo z Německa exportuje, nebo respektive z našeho pohledu dováží do České republiky, jo, tadyhle zase jeden kus a chce, aby mu ten jeden kus vydělal 1 euro. Jo, takže když je kurz 20 korun za euro, tak to tady vlastně musí prodat za 20 korun. Jo, těch 20 korun donese do banky a v bankce mu to při tomhle kurzu 20 korun za euro vymění těch 20 korun za právě za 1 euro, no a on dostane takhle 1 euro. Jo, takže to tady prodává za 20 korun. Jenže co když, jo, teď vlastně bude ten kurz 10 korun za euro. No tak on chce pořád zase, jo, on sem jakoby doveze takhle jeden ten výrobek, jo, a chce zase jakoby ho prodat za 1 euro. Jo, nebo chce na něm vydělat 1 euro. Za kolik to teda jako musí prodat? No teď už je kurz 10 korun za euro, to znamená, tady mu to stačí prodat za 10 korun. 10 korun donese do banky a za 10 korun dostane 1 euro, takže má 1 euro a je spokojený. Takže vidíme, že vlastně ty importované statky, to má ty dovážené statky do České republiky, jsou teď levnější, jo? To znamená z 20 korun na 10 korun. Jo? Prostě jsou levnější. No a to znamená, že v České republice to lidi budou víc kupovat, že? Protože jsou levnější. No takže Němec toho bude víc importovat, to znamená import roste. Roste, jo? Import roste. Jo? Tak a teď zase jde jenom o to, jaký to má vlastně dopad. My jsme si říkali, že teda klesá export, roste import. Jo? Nejlíp zase, představte si to na tom exportu, jo? To znamená, tady se vlastně teď míň se exportuje do zahraničí. To znamená, tady se taky míň vyrábí, takže klesá produkt. No a když se míň vyrábí, jo, když se vlastně míň vyrábí, že jo, no to znamená, že na menší výrobu potřebují míň lidí, no tak se ty lidi propouštějí a to znamená, že roste nezaměstnanost. Jo? Tak a zase vidíme, že ta monetární politika, to MP, jo, nebo ta monetární restrikce, můžeme říct rovnou, jo, monetární restrikce nebo monetární politika, která má podobu monetární restrikce, tak ta monetární restrikce vidíme, že je vlastně zase účinná, jo, je opět účinná, jo, protože vlastně jako by ta centrální banka prostě chtěla tu ekonomiku nějakým způsobem ochladit, jo, protože ta ekonomika, když se v ní jakoby začne vyrábět moc velký produkt, jo, tak ona se jakoby začne přehřívat, jo, a to má potom negativní dopad většinou na inflaci, to znamená, začnou se věci strašně moc zdražovat a to pro ekonomiku není dobře. Takže ta centrální banka může chtít tu ekonomiku jakoby trochu schladit, jo, aby se ten produkt trochu snížil. Tak právě proto použije měnovou restrikci a viděli jsme, že měnová restrikce skutečně vede k ochlazení té ekonomiky, to znamená, sníží se produkt, zvýší se nezaměstnanost. Jo, takže skutečně se dosáhlo toho, co ta centrální banka chtěla udělat, a to znamená, ta monetární restrikce je maximálně účinná. A je účinná proč? Protože jsme v tom flexibilním kurzu. Jo? Nebo jak se taky říká, plovoucím kurzu, jo? Nebo volném kurzu. Jo? Tak. Jo, takže když to shrneme, tady vlastně o co šlo, udělala se měnová restrikce, to znamená, centrální banka jakoby stáhla ty peníze z ekonomiky, jo, tomu se říká měnová restrikce. Snížení těch peněz vedlo ke zvýšení úrokové míry, takže domácí úroková míra byla teda vyšší než ta světová, kapitál teda, nebo ty peníze šly sem, jo, za to vyšší úrokovou mírou, to znamená, že lidi začali poptávat koruny, že jo, z toho zahraničí, aby tady mohli investovat v korunách, tak poptávali koruny, poptávka se zvýšila, to vedlo k takzvané apreciaci z 20 korun na 10 korun za euro, no a to vedlo ke snížení exportu a zvýšení importu a zvýšení exportu a snížení importu vedlo ke snížení produktu a tím pádem ke zvýšení nezaměstnanosti. Takže ta ekonomika se skutečně ochladila, takže vidíme, že měnová restrikce byla skutečně účinná a je to právě z toho důvodu, že se pohybujeme v tom flexibilním kurzu. Jo, takže nás ještě bude vlastně čekat monetární expanze a monetární restrikce ve fixním kurzu. Jo, a tam uvidíme, že tam to vlastně jakoby účinný právě, že není. Jo. Teď jsme ve flexibilním kurzu, to je právě ten důvod, proč to tady je maximálně účinný, jo, ta politika. Takže to byla vlastně měnová restrikce ve
jo, v tom pružném kurzu, jo, nebo v tom flexibilním kurzu a vidíme, že teda výsledek je, že ta monetární restrikce je maximálně účinná, ano, v té ekonomice.